Na večer vracejí se elektromobily k pramenu své síly v pražských městských podnicích, aby tu zvolna shromažďovali do svých baterií levný noční proud. Po dobrých zkušenostech se nyní stanice rozšiřuje. Spinače uložené pod krytem jsou snadno přístupné. Obsluha elektromobilu s alkalickými ocelovými bateriemi je jednoduchá. Kabel se zapne a motor-generátor se může rozběhnout. U vozidel s olověnými kyselinovými bateriemi se večer vybité baterie prostě vymění. Elektromobily se hravě obsluhují jedinou páčkou, neboť nemají ani spojku, ani rychlostní skříň.